Dobrý večer, vážení přátelé, při pondělku, při deštivém pondělku vám přeji krásný, příjemný večer o nepříjemných záležitostech, protože dnešním hostem je pan Jaroslav Štefec, vojenský analytik, a budeme se bavit o vojenství, o válkách, o všem možném, co je spojené s vojenstvím. Pane Štefec, já vás tady vítám a přeji vám krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer i vám a posluchačům. Tak v první řadě, když jsme se domlouvali, tak jsme ještě netušili, aspoň já jsem netušil, že nám tady vypukne zase palestinsko-izraelský konflikt. A jak se to dočítám, tak to je docela brutus. Co si o tom myslíte, o tom konfliktu vy? Je možné, že by taková tajná služba, jako je Mossad, která se řadí mezi nejlepší na světě, že by nevěděla o tom, že ten Hamás chystá ten teroristický útok na ty mladý, na tom festivalu v té Gaze, co tam údajně 250 lidí pobili? Tak teoreticky to možné je, samozřejmě. Je tady určitě tam na straně těch zpravodajů, zejména ani ne těch vojenských složek, ale takové to obrovské selhání na té straně zpravodajských složek určitě bylo. A je samozřejmě otázka, jak k němu došlo. Je dost pravděpodobné, že tam po tomhletom útoku budou padat hlavy. Mm-hmm. Ale je to svým způsobem, je to zvláštní, protože ta operace, kterou provedl Hamás, byla perfektně připravená po vojenské stránce z hlediska vycvičenosti, zaměření na konkrétní cíle, výzbroje, logistiky. Tahle operace musela být opravdu pečlivě splánovaná. Ty lidi to museli cvičit, protože létat na rogalech není jen tak, to znamená dělat jako provést výsadek na rogalech, i když těch lidí nebylo zase takové nějaké obrovské kvantum, ale přece jen ten útok byl velmi nečekaný, velmi překvapivý a vysoce účinný a nesmírně krvavý, protože oni vlastně vraždili, na koho narazili. No právě. Tam vyvraždili ty lidi, kteří byli na tom festivalu naprosto nemilosrdně, zmasakrovali přes 200 lidí, spoustu jich unesli, tam jsou známé ty fotografie jednak z té haly, která je pokrytá rozstřílenými těly, jednak těch lidí, které odváží na těch pick-upech se zlámanýma nohama. Ano. Podobně to jsou naprosto šílené fotografie, stejně jako záběry, kde oni se radují před klecemi, před králíkárnami, ve kterých jsou nacpané malé děti, pečí tam a tam se vlastně předtím radují palestinští ozbrojenci a smějí se těm dětskám, jak tam breče a jsou zavřený v těch klecích, králi v těch králíkárnách. To jsou naprosto šílené záběry a myslím, že Hamas, nejen ten Hamas, ale vlastně všechny ty palestinské organizace, které se na tom podílejí, to není jenom Hamas, ale podle všeho se na tom podílí i Hizbalah a další organizace. Al-Fatah. Ty se těžce odkopaly a Evropská unie tam vlastně spala horem dolem peníze desítky let a viditelně v podstatě financovala terorismus, protože ti lidé se ničemu nenaučili. Oni tady, já nevím, prostě nevím, jak to popsat, to je naprosto neskutečná záležitost tohle a je to obtížně pochopitelné za prvé, jak tomu mohlo dojít a za druhé, oni v podstatě porušili, ten Hizbalah porušil dohody, které tam byly uzavřené. Ano. Je dost možné, že Izrael na ně spoléhal ty takzvané abrahamské dohody. Oni si to načasovali velice dobře formálně, jo, protože oni zaútočili v momentě, kdy tam došlo vlastně k takovému názorovému rozdělení uvnitř izraelské společnosti. Přišlo tam velké množství třeba lidí, kteří uprchli z Ruska a z Ukrajiny, a také hlavně byla téměř dokončená smlouva mezi Izraelem a Saudskou Arábií. Ten pro Irán, ale i pro ten Hizbalah, pro to palestinské hnutí je ta smlouva
obrovský nebezpečná, protože to znamená, že by přestali být relevantní z hlediska toho mírového procesu s Izraelem. A vlastně Izrael nastoupil takovou tu cestu normalizace vztahu s arabskými státy a tady tohle je zásadní snaha do toho hodit vidle a celý ten proces prostě zastavit. Protože oni vědí, že to nemůžou vyhrát. Hamas to nemůže vyhrát. V žádném případě ani s podporou jiných států. Je tady vlastně obdoba toho, té situace Ukrajina-Rusko, kdy ta Ukrajina to nemůže vyhrát, Ukrajina to nemůže v žádném případě vyhrát, protože Rusko je jaderná velmoc. Izrael je jaderná mocnost. Nebudu říkat velmoc, ale je to jaderná mocnost, protože vlastně jaderné zbraně. Ano, oni mě zapůjčili, i když nejsou. Izrael není v tom klubu jaderných, ale mají to zapůjčený ze Spojených států, jestli se nepletu. Oni mají svoje vlastní zbraně. Už mají svoje. Ale ty už mají dlouho. Jo. Oni mají vlastní jaderný program, mají vlastní jaderné zbraně, nemají zapůjčené od Spojených států, vyvinuli si je sami. Sami už. Já vím, že ze začátku se říkalo, že to právě mají zapůjčené, že protože nejsou v tom jaderném klubu. Takže oni oficiálně, Izrael nikdy oficiálně nepřiznal, že jaderné zbraně má. Ano, nikdy. Nepodepsal ani dohodu o tu smlouvu o proliferaci jaderných zbraní. A jenom dává najevo, že je má. Čímž odstrašuje velmi efektivně před případnými údery nebo útoky zemí, které by se rozhodly případně tam opravdu dělat zlé. Já právě jsem si taky říkal, pane Štefec, že v podstatě oni, ty Palestinci, oni jdou do předem prohrané bitvy. A oni tam válčí už strašně dlouho, v tom pásmu Gazy se válčí, to je řada desetiletí. A ono se tvrdí, Palestinci tvrdí, že Izrael jim ukradl zemi, Izrael tvrdí, že to je zase odkoupený a tak dále. Bude tam někdy klid? Já se obávám, že tam je to takové ohnisko, že tam klid nebude nikdy. No, samozřejmě ta situace tam je léta složitá. Ono, ty vztahy mezi Židy a Araby byly historicky hodně špatné. Ono to víceméně začalo, víte co, než přišel islám, tak ty vztahy tam byly celkem jako relativně dobré. Oni tam žili vedle sebe. A když přišel islám, tak vlastně Židé se odmítli obrátit na víru Mohamedovu. Jo? A tím to začalo, protože tou známou vraždou, kdy vlastně Mohamed nechal podřezat 8000 Židů a díval se na to se svojí 12-letou ženou Aishou. To je velmi známá historická momentka vlastně z toho období, kdy ještě budoval islám, teprve se etabloval ve světě a začal budovat své impérium tady v arabských státech, čistě z počátku, takže to je, od té doby se to tahne a nezlepší se to. V žádném případě ty vztahy tam budou špatné, protože už to je dané přímo, to je zakořeněné v základech islámu. Jako vraždění Židů, kteří odmítají přistoupit na ten islám a nic s tím nikdo nenadělá. Ano, tady je nejhorší, že on se ten Hizbalách, Al-Fatah tam a další, takže oni se do toho snaží zatáhnout, ale to oni to dělají Izraelci, i ty vedlejší státy, protože třeba Hizbalách má základny v Libanonu, takže se bombardoval Libanon. Teďka už zase se ozvalo, že by se mohlo útočit na Jordánsko. Nehrozí tam na tom středním východě, nehrozí tam veliká válka těch států zúčastněných tady okolo toho Izraele? No, válka tam skutečně hrozí, ale já si myslím, že spíš, podívejte se, tam ty státy jsou velmi pragmatický. Egypt ani Sýrie se rozhodně do té války tentokrát nepřipojí. Ano, to ne.
Tady, když se podíváte na tu mapu, tak daleko větší riziko hrozí z té strany spíše turecké. Taliban tam požádal o povolení vlastně jít na pomoc svým bratrům z Hizbaláhu. To jsou věci, které jsou strašně nebezpečné a uvidíme, jak se ta situace vyvine, ale jak se zdá, tak vlastně ty kroky, které podnikají v současné době třeba Spojené státy, ale ono je podniká i Rusko. Ačkoliv Rusové se k tomu nějak nestaví ani tak jsou k tomu takový vlažní na jednu stranu, ale na druhou stranu Rusku nevyhovuje válka v této oblasti, ačkoliv spousta pitomců tvrdí, jak jsem si všim, tak tvrdí, že ano, a dokonce nějak Mitrofanov, Saša Mitrofanov prohlasoval, že za to de facto může Putin, protože a že mu to dali k narozeninám a že jsou ty vrazy z jednoho hnízda, je to totální blb samozřejmě a tohle to je úplně mimo jakoukoliv politickou i diplomatickou mísu to, co tvrdí. Protože samozřejmě tyhle státy mají zájem se stát členskými státy BRICSu, mají blízký vztah s tím Ruskem. Má to svoji logiku samozřejmě historickou, ale rozhodně nemají zájem ani Rusko, ani tyhle ty státy nemají zájem na to, aby se tady v této oblasti válčilo, natož aby tam došlo skutečně k velké válce, která by snad vyústila i v použití těch jaderných zbraní, jak jsem o tom hovořil. Mm-hmm. Víte, co mě ale na těch videích, které natáčel, samozřejmě natáčeli ty Palestinci, tak ani jsem zase taky právě toho Sašu Mitrofanova jsem četl a musím říct, že jsem zapomněl napsat, že dneska prší a že to je vina Putina, jo. To tam zapomněl napsat. Ale víte, co jsem si, pane Štefec, všiml? Že ti Palestinci měli americké pušky, ty útočné pušky. Já jsem sváně koukal, to, co mají v rukách, jestli tam nebudu vidět Kalašnikov, nebyl. Samé americké pušky, to jsou ty, já nevím, MI, já nevím kolik. A pak jsem si říkal, no jo, teď oni to nechali v Afganistánu všechnu výzbroj, no a Afgánci to prodávají komu? No svým bratrům muslimům. Tak odtamtud to asi všechno je. No je fakt, že oni museli někde projít nějakým výcvikem. To je jasný, protože, jak říkám, tahle operace musela někde proběhnout, protože ten nácvik a ta koordinace, jako voják tvrdím, že tahle ta operace vyžadovala dlouhodobou přípravu a plánování. Ty lidi museli projít výcvikem velmi složitým, ať už se jednalo o ty výsadkové čluny, o ty lidi na těch rogalech, nebo na těch paraglidech vlastně, a nebo o ty vlastně o ty pozemní jednotky, které zaútočily naprosto tvrdě. Navíc tam je vidět, že oni využili těch bojových zkušeností třeba z toho rusko-ukrajinského konfliktu, kdy oni začali používat proti obrněné technice, to je ten proslulý záběr na tu zničenou Merkavu, kde on vlastně dokázal trefit přesně to nejslabší místo mezi hlavní a věží, anebo vlastně ty útoky na věže s těmi automatickými zbraněmi, které chránily tu pohraniční oblast, ale třeba i ten systém, jakým prostříhávali ty ploty a prorážili v nich vlastně průchody, tak to ukazuje na to, že to skutečně museli nacvičovat poměrně dlouho a ta operace byla skutečně dobře připravená a je i logisticky zabezpečovaná, protože oni rozvíjejí ten útok i dál. A já se vrátím k těm americkým puškám, no už vlastně jedna senátorka, Marjorie Taylor Greenová, položila takovou otázku v Senátu americkém, vlastně, že spolupracují, že vlastně žádá, aby byla spolupráce s Izraelem, aby se okamžitě rozjela, aby se zjistilo, odkud jsou ty zbraně, které tam jsou, jestli pocházejí z Iráku, jestli pocházejí z Afganistánu, jakým způsobem se tam dostali, anebo jestli to nejsou náhodou zbraně, které se tam dostali z Ukrajiny. Taky jsem si šel ten názor, ano. Já jsem narazil na informaci, zatím není ověřená, podotýkám,
ale údajně se tam objevily RPG sedmičky a některé další protitankové zbraně, které vlastně v baleních, že byly zadržené nebo zachycené nějaké jednotky a vlastně v těch vozidlech se našly balení právě těch RPG sedmiček a dalších protitankových zbraní, kde to bylo na nich označení vlastně vojenských jednotek ukrajinských z Mukačeva a podobně. Někde u Aškelonu se to údajně stalo. Takže zatím to nemám potvrzené, ale budu to mít potvrzené, jestli to je nebo není pravda. Ale říkám, tahle informace běží oficiálně ale běží i oficiálně v prostoru, objevilo se to na některých izraelských serverech. Ono to máme tady, ale teďka abychom pokročili, ono to tady, Ukrajina je dlouhodobá, takže pojďme na Ukrajinu, pak se dostaneme dál do Evropy, tedy tady to je třaskavé v Srbsku a mezi Kosovem a Srbskem, tam jsou armády naproti sobě stojí. V Arménii, no tam je genocida Arménů, tam ty Azerové. Ale, pane Štefec, já když sleduji informace z našeho mainstreamu o té probíhající válce na Ukrajině, jak tomu říká ukrajinská strana, tak agrese a speciální vojenská operace, jak říkají Rusové, ať se to jmenuje, jak chce, je to válka, tak mně to připadá, že tam teďka proti sobě stojí, a je to jak zákopová statická válka za první světové války, kdy si občas udělají nějaký útok, snaha pro proražení, vrátějí se, ale v podstatě se tam jakoby na tom válčišti, myslím, neděje nic převratného. Samozřejmě naučili se sestřelovat drony, jedna i druhá strana tam dělají nové věci. Co zatím je, pane Štefe? Proč to takhle je? Proč se nepokračuje v té válce útočné, tedy nebo obrané, ale se snahou vytlačit nepřítele, anebo z druhé strany obsadit tu zemi? No, Rusko nemá kam spěchat z mnoha různých důvodů. Samozřejmě Ukrajina, je tam jeden základní problém. Rusko nemusí spěchat. Ukrajina dneska, ta jejich takzvaná superofenzíva, ta totálně selhala. Oni samozřejmě se budou snažit útočit dál a dál, protože na tom záleží peníze, které dostávají. Ale jednoznačně ukrajinská ofenzíva definitivně skončila a nic dalšího už nemají co teď momentálně předvést. Ano, budou posílat stále méně a méně vycvičené vojáky umírat. A pokud vím, tak ty ztráty ukrajinských vojsk oficiálně během dneška byly více než 650 vojáků. To je strašný. To jsou strašný čísla, ale to nejsou čísla, to jsou osudy obyčejných lidí, kteří tam umírají, podle mého názoru naprosto zbytečně. Ano. Samozřejmě ztráty jsou i na ruské straně. Takže umírá tam spousta lidí a umírají proto, aby pár obrovských firem a lidí, které vlastně, aby vydělávali peníze. To je ten hlavní důvod, proč ty lidi tam umírají. Jiný důvod to nemá. A samozřejmě je to otázka v současné době tedy, a je to samozřejmě otázka toho, že Spojené státy si stále nechtějí připustit, že oni a vlastně celé NATO, protože i když NATO to jsou vlastně Spojené státy, že tam prohráli. Když to nebudou ochotní připustit, tak ta válka bude pořád pokračovat. Ale problém je v tom, že tím, kdo to odnáší regulárně, je Evropa nejvíc. Nejvíce na tom prodělává Evropa, my vlastně zdražuje se nám kde co. Zdražují se, odzbrojujeme se v momentě a to je to strašný na tom konfliktu vlastně izraelsko-palestinském, teď nemluvím o Ukrajině, protože tenhle ten konflikt zaktivuje v podstatě muslimy, ty minimálně takové ty militantnější skupiny po celém světě. Ano. Ať už se to týká Ruska, Spojených států, ale i Evropy.
A my to tady velmi brzy pocítíme. My jsme na to zatím nenarazili jako stát, ale pocítíme to taky. Protože jediné, co můžeme čekat, nebo další, je vzestup vlastně takového toho islámského fanatismu, té, a případně i teroristických útoků, které v té Evropě nastanou, protože muslimům tohle za prvé podstatně zvýší sebevědomí a za druhé krutost, ze kterou z níž se ten Izrael vyrovná s tím Hamásem, a to bude tvrdý. Opravdu to se to ukazuje, protože vlastně Izrael prohlásil, tam došlo totiž k jedné obrovské věci, ten Izrael se sjednotil okamžitě. Izraelský prezident v podstatě vyzval opozici, aby vytvořila společnou vládu s tím, že on tam bude mít hlavní slovo, a ta opozice nemohla říct ne prostě. Ano. Ti vůdci. Takže on si vlastně pod sebe stáhl absolutně vládu v Izraeli. Armáda dostala zelenou, řekla, že se nebude s nikým párat a varovala. V podstatě oni neřekli, že použijí jaderné zbraně, ale řekli, že použijí všechno, co je k dispozici, pokud by ta válka vypadala špatně. Oni Izraelci umí čekat a umí prohrávat. Oni vlastně na svou zaslíbenou zemi čekali 2000 let. Jo? A když si vezmete, tak oni koncem 40. let dokázali vzdát nejsvětější místo, což je Jeruzalém, čekat 20 let, až bude Izrael dostatečně silný, aby ho dobil zpátky. Jeruzalém je nejsvětější místo vlastně Izraele, pro Izraelce. Jo. Takže tady jde hlavně o to, že tohle bude obrovský impuls pro vzestup radikálního islámu po celém světě. A my v Evropě to také pocítíme. A v tenhle moment my se odzbrojujeme. Naše armáda se chystá vyslat zbytky tanků, které ještě máme. A to jsou ty modernizované T-72 T-72 M4CZ na Ukrajinu. V momentě, kdy ta Ukrajina už tu válku prohrála, hrozí tady obrovský vzestup islámského terorismu, tak my si ještě odzbrojujeme armádu a místo toho, co bychom se snažili najít cestu, jak čelit podobným věcem, které se staly v tom Izraeli, protože velmi brzy to může přijít i u nás. Já jsem svého času napsal článek, kde jsem uvedl, že zhruba 800 odhodlaných, ozbrojených teroristů by dokázalo totálně rozvrátit náš stát. Já jsem tehdy napsal 800, ale podle propočtu, které jsme dělali, mi stačilo pouhých 400, už tehdy. Ten článek jsem čet, ano, to si pamatuju, já ho čet. Já říkal jsem si, jak že by si s 800 lidmi, a jak teď říkáte, 400 lidmi neporadila armáda, která má 20 000 lidí. Jakou armádu myslíte? No, to je pravda, my žádnou nemáme v podstatě. Jo, ty lidi na to nejsou vycvičený. Viděl jste, že velmi jednoduchými zbraněmi, drony za pár šušňů, doslova do písmene, na které navěšíte hlavice z RPGček. No. Jo, tandemové, oni používají tandemové hlavice. Tandemové hlavice z RPGček, to jsou drony, použijete kluzáky, použijete překvapivý útoky, použijete auta k rychlým přesunům a uděláte takový zmatek, že se v tom nikdo nevyzná, nikdo to nedokáže skoordinovat. Ano, protože ano. U nás chybí koordinace, je rozvrácená státní správa, ministerstva žijí prostě nějakým růžovým oparu, silová ministerstva, ať je to vnitro nebo obrana. Vůbec skutečně ta obrana se absolutně nezabývá bezpečností českého státu, ta se nezabývá. Armáda neplní zákon o obraně České republiky, respektive to je zákon o ozbrojených silách, kde paragrafu 9 má jasně uloženo písmeno A, že se musí v první řadě připravovat na obranu České republiky. Ne, oni se připravují na to, jak budou už utrácet šílené peníze za něco, co vůbec k obraně nepotřebujeme, ať už to jsou stíhačky F-35, anebo super obrněná vozidla nějaká. Ne, my potřebujeme vytvořit systém, který umožní zajistit obranu České republiky. A viditelně, obrovské mraky obrněné techniky to nejsou. Je to něco úplně jiného a ta armáda na to není schopná reagovat. A to je katastrofa. Já už jsem o tom hovořil několikrát, že nákup F-35
A těch helikoptér, o kterých se tady také moc už teď zase nemluví, už to utichlo trošku, že to je příprava pár jednotek, které v případě problémů napochodujou do války mezi Čínou a Spojenými státy. Hmm. Jako podpora ze strany NATO. Že NATO určitě vyzve podle článku číslo 5, nebo Amerika vyzve podle článku číslo 5 NATO, aby pochodovalo i na pomoc. Stejně jako když spadly ty dva baráky, tam respektive tři. Hmm. Jo. Takže tady to je víceméně jasné, to, co se bude dít. Jo. A my místo toho, co bychom se opravdu připravovali, nebo naše armáda na obranu naší země a nás, který tady žijeme, tak vymýšlí, jak to zařídit, aby ty prachy, které tady obrovský potečou, tekly do těch správných kapec ve správných množství. Bohužel je to tak. A můžu si to dovolit tvrdit z titulu člověka, který byl u toho, když jsme vstupovali do Severoatlantické aliance, zřídil a řídil první národní úřad pro vyzbrojování, a ví, jak to celý dopadlo. A zná velmi dobře finanční toky, jakým způsobem tečou tyhle prachy na rezortu obrany. Hmm. Nebo kolem něho. Takže to jsou věci, které jsou velmi smutné z mého pohledu. A je to samozřejmě dané dezintegraci celého politického systému a systému státní správy u nás v České republice. Nejen u nás. Totéž je i na Slovensku, totéž je v Maďarsku, totéž je... No dejme tomu v Polsku teď momentálně ne, ale v Bulharsku, ve všech zemích, které vlastně skončily jako poražené státy, já už jsem o tom mluvil, myslím, minule, v rámci studené války. Ale já jsem slyšel interview s nějakým americkým generálem a teď se omlouvám, že si nepamatuju to jméno, já jsem si ho nenapsal a jakmile si ho nenapíšu, tak říkám, že se budu pamatovat, samozřejmě ho zapomenu, který právě hodnotil tu válku na té Ukrajině a říkal, že Ukrajina nemůže vyhrát z prostého matematického důvodu. On to říkal velice jednoduše. Ukrajinců je 40 milionů, Rusů je 150 milionů. Takže ten lidský potenciál zkrátka té Ukrajině dojde. A já už jsem se někde dočetl, že oni už teďka verbujou na tu frontu do toho mlenku na maso i 60-tníky. A ženský dokonce. Jo? Takže... A přitom tady třeba jenom v České republice prej je 100 000 chlapů v braném věku a tady se prohánějí drahýma autama a vy jsou vysmátý a hlájou si na hrdiny. Jaký jsou vlastenci. Sláva Ukrajině. Je to nepochopitelný pro mě. No to je ještě daleko složitější samozřejmě. Ono, ta matematika je jasná. Já myslím, že to byl generál Myler. Ano, máte pravdu. Tuhle tu matematiku použil a ještě ale mu unikla jedna věc. Z Ukrajiny, z doby, kdy on vlastně použil ta čísla, to jsou čísla někdy z druhé půlky 90. let, v současné době na Ukrajině zbylo zhruba něco přes 19 milionů obyvatel. Jenom jo. Spousta lidí odtamtaď odešla od té doby. Hmm. Je tam zhruba 19 milionů obyvatel. A tady z té party prostě se snaží verbovat kde co, ale největší sranda na tom je, že oni výběrově vlastně verbují lidi, kteří jsou primárně rusofonní. Jo, oni se zaměřují na tyto lidi a ty ženou do těch zákupů, protože to je v podstatě genocida rusofonního obyvatelstva. Jo, to je další věc. Není to samozřejmě úplně pravidlem, ale převažují tihle lidé. A ono to je víceméně zřejmé z toho, protože oni mají teď obrovské množství dezercí. To tvrdí Američané oficiálně. Ano, taky jsem četl. Je tam obrovské množství dezercí a oni vlastně, ti Rusové zjišťují, že mezi těmi lidmi, kteří zdrhají, je naprostá převaha lidí, kteří mluvili rusky, jsou rusofoní, a vyloženě se po nich jde naprosto programově. Já právě jsem se také dočetl někde na nějakém americkém serveru, že přiznali, že tam utekla, dezertovala, přeběhla frontu celá jednotka, asi 1200 lidí těm Ukrajincům. Jo, ta celá jednotka, že tam utekla. Tak jestli jsou to rusofoni nebo etničtí Rusové, který mluvíme rusky, tak se není co divit. Mimochodem, já se, pane Štefec, nedivím těm klukům, že utíkají z té Ukrajiny, protože přece
proč by pokládali, položili život za válku, která není válka o Ukrajinu, to je válka úplně jiných lidí, jenom prostřednictvím ukrajinské krve a masa. No samozřejmě, no tak no, konec konců ten, teď mě vypadlo to jméno toho senátora amerického, který prohlásil, že vlastně válka vedená, že pokud zabijejí Rusy prostřednictvím Ukrajinců, je to to nejlevnější a nejlepší, co mohlo Ameriku potkat. Hmm. A tohle naprosto veřejně prohlásil v nějakém rozhovoru a nebo dokonce v kongresu přímo. Takže to jsou věci, které, kdy vlastně ty Spojené státy se na to dívají takhle a po nás chtějí, aby jsme se na to dívali stejně. Jo? Ale ono to zase tak úplně dobře nejde. My máme, prostě naším problémem teď je, že jsme takzvanou součástí Západu. A jako takový jsme hodnocení ze strany všech ostatních zemí, včetně arabských, protože, jak už jsem, myslím, tady také říkal, ta smlouva, která tady byla uzavřená mezi vládou České republiky, já říkám úmyslně vládou, protože já se za vládu České republiky nepovažuju a já jsem ji neuzavřel. Jo, pro mě ta smlouva je neplatná, protože je v rozporu se zákony. Takže uzavřeli tady tu smlouvu Česká republika, Spojené státy, čili kdokoliv se stane cílem například arabského džihádu, když to budou Spojené státy, tak jejich spojenci budou taktéž vlastně cíli tohoto džihádu. A to jsme my i také, mimo jiné. My si pořád žijeme v jakýchsi růžový mlze, v jakýchsi růžových brýlích, díváme se na ten svět, jak jsme byli stále nejbezpečnější země světa. To už dávno, dávno neplatí. Už to neplatí poměrně dost dlouhou dobu, minimálně několik let, jenom my si to neuvědomujeme. My nejsme bezpečná země z jednoho prostého důvodu, nejsme připraveni na hrozby. Takže pokud u nás udeří do slova a do písmene, my jsme vedle. A vláda, naše vláda se na nic podobného nepřipravuje. Jestli jsou vůbec schopni takhle uvažovat? Nejsou. Nejsou. Tohle je skutečně intelektuálně nejslabší vláda, jaká kdy tady byla, která nerozumí politice. To, že nerozumí těm rezortům, které řídí, to je jiná věc. Ale nerozumí politice, to je to důležité. Přestože v jejím čele stojí politolog, což ostatně politolog je z mého pohledu pojem, který považuji za nadávku. A navíc, co je na tomto nejhorší, nemá support státní správy, neboli podporu. Protože jednotlivé rezorty jakoby jako řídící prvky ve své konkrétní oblasti, které by měly zvládat, tak je nezvládají, protože tam jsou lidi, kteří proto nejsou kvalifikovaní. A neexistuje centrální koordinační orgán, který by dokázal řídit tyto orgány tak, aby vlastně tyto centrální orgány tak, aby ten stát někam šel. My existujeme, ale nejdeme nikam. Já bych řekl, že se propadáme někam, kam nikdo z nás lidí nechce. Jo, protože to, co nás čeká po novém roce, no to je zase z ekonomického hlediska. Ale ono to, pane Štefec, je o to horší, že jestliže se tady provádí teďka Azerové a za pomocí Turku, tam už vylidnili náhorní Karabach a to je hlavní město Stepanakert, tak to si říkají naši, já jsem tady měl našeho tam Grigoriana, což je arménský vyslanec a diplomat, a tak jsme se o tom bavili, tak on říkal, vy si myslíte, to je daleko, ale ono to má dosahy i k vám. Ale tady máme daleko, daleko blíž, protože to je, začíná být hodně třaskavé a hodně se do toho angažují Američani mezi Kosovem a Srbskem, protože tam jsem někde se přečetl, že srbská armáda má pohotovost a mobilizace, že to tam hrozí vypuknutím zase dalšího zabíjení. No samozřejmě, protože Američani si brání svoji největší základnu v Evropě a to je v Kosovu. No samozřejmě. To byl také ten jeden z těch hlavních důvodů, proč to Kosovo bylo odebráno bez dalšího, bez jakýchkoliv debat a bez nějakých dlouhých hraní, nějakého dlouhého hraní si na nějakou demokracii a na referenda a podobně, tak bylo prostě odebráno Srbsko a hotovo 20.
Takže takhle to funguje. Takhle funguje demokracie, takzvaná výběrová demokracie. Tak teďka vrátíme se k té, na tu Ukrajinu. Nejste sám, já už jsem to slyšel od mnoha, nebo od několika dalších expertů, že v podstatě tu válku už Ukrajina prohrála. Ale teďka mi řekněte, pane Štefec, jednu věc. Všechno, co se myslím, já teď řeknu svůj názor, a když tak mě ho opravte. Všechny ty konflikty, které tady jsou vyprovokované, tak jsou vyprovokovávány úmyslně anglosasy z jednoho prostého důvodu, protože se vojensko-průmyslový komplex Spojených států může přetrhnout, co má zakázek. O nic jiného nejde. O prachy pro Spojené státy a jejich komplexy vojenské. Co si myslíte vy? No samozřejmě, válka je vždycky výhodný biznis. Ano. Problém je v tom, že není výhodný pro nás a on není výhodný vůbec třeba pro Evropu. Je výhodný pro Spojené státy, ano. Nevím jak pro Británii, ale vlastně my na tom proděláváme. A to, že my na tom proděláváme, znamená, že někdo na to musí vydělávat. A vydělává na tom jednak tím, že nám prodává zbraně, které nás donutil poslat na Ukrajinu, jednak na tom vydělává obrovskými půjčkami Ukrajině, za které my jsme nuceni ručit a podobně. A to jsou věci, které člověka vedou k legitimním úvahám o tom, jestli vlastně co dělat do budoucna, jak se chovat a na co se vlastně připravit. No, a to je otázka za tisíc, jak bylo kdysi dávno v nějakém tom televizním kvízu, otázka za tisíc, jak se zachovat. A je to samozřejmě otázka nejen za tisíc, jak se zachovat, ale hlavně, kdo se tak zachová. To znamená, ano, my potřebujeme nastartovat změny. Ale kdo to udělá? Všichni o tom hovoří. Všichni hovoří o tom, že stejně jako se pětikulka spojila a drží pohromadě, i když se mezi sebou v zákulisí rvou jako psi, ale drží navenek, tak místo toho se zakládají nové a nové spolky, nové a nové skupiny, které se snaží prosadit na vlastní pěst. No tohle to je cesta do zničení. Pokud se bude zakládat 150 spolků, které se budou snažit o změnu, tak to nebude mít žádnou hodnotu, na rozdíl od Němců, kteří vidí, že AfD je jediná, která je z toho může vyvést a všichni ji podporují, takže se stala druhou nejsilnější stranou a totálně vzala z paní Merklové a Lejnové. Jo? Takhle to má být. Tam se můžou v těch volbách něčeho dosáhnout, u nás ne. Ale vysvětlete mi ještě jednu věc, pane Štefec. Já jsem se dočetl právě v souvislosti s tou válkou palestinsko-izraelskou, že Izraelci dostávají ty SU-35 za polovinu ceny, než za kolik je prodávají nám. Je to podobné jako s těmi letadly CASA. Ty jsme taky platili o polovinu dráž než ostatní země. Jak je to možné? To jsme takový blbí obchodníci? A nebo takový kolonisti, že musíme držet hubu? Tam se prostě krade. Tam se krade. Tam se domlouvají konkrétní provize pro ty, kdo ty obchody sjednávají, protože tyhle obchody nesjednává český stát. Český stát nebo ministerstvo obrany tyhle obchody nesjednává, to je jak s těma kulometama. To někdo předpřipraví, domluví to, armáda kejvne, prostě, protože jsou tam konkrétní lidi, kteří mají slíbený konkrétní prachy za to. Od konkrétních firm, které stojí bokem zdánlivě. Ty firmy ty kšefty dojednají, armáda to odkejve a český stát to jako debil zaplatí a my na to čumíme s otevřenýma hubama. To je přesně ten moment, jak se říká, like žasné odborník se diví a normální lidi jsou z toho na větvi. Takže takhle to funguje, ty kšefty vojenský. A u nás to funguje tímhle způsobem, protože ten systém vůbec není řízený, neexistuje žádná koordinace, není nikdo, kdo by to kontroloval z ministerstva financí. Národní kontrolní úřad může i mrvére upozorňovat na to, že ty prachy se tam prodrbávají, ale na obraně vám řeknou, všechno nám papírově sedí. Sedím to papírově, ale nesedím to cenově. Ano. Jo? To je ten obrovský problém, že tam jsou konkrétní lidi, v tom obrovském řetězci korupčním, kterým tady funguje, který berou prachy od zvrchu dolů.
A samozřejmě vydělá na tom, jak ta firma, která to prodá, ta strana, která to prodává, tak na tom vydělají ti, kteří to dojednávají, ty obchody, a to není česká vláda, podotýkám. A vydělají na tom i ti, kteří vlastně v té armádě na ty ceny kývají. Respektive na to ministerstvo obrany. A to nejsou nějaký lidi na nízkých úrovních, podotýkám. To jsou lidi na vysokých úrovních, který to musí vlastně říct, ano, to potřebujeme a tyhle prachy jsou ty správný. A když je potom nejhůř, tak se nechá nějakou... Já se vsadím, že nakonec to dopadne tak, že si na ty F-35ky nechají tady od nějaký odhadní společnosti, která se zabývá odhady cen zboží, že si nechají zase stejně jako u těch KAS a u dalších těch pasivních radarů za miliardy a podobně. Ano. Že si nechají napsat dopis a tam bude napsáno, že toto zboží je v místě a v čase za cenu, která je obvyklá v tomhle místě a čase. Ano, je obvyklá v České republice, i když je třeba třikrát vyšší než kdekoliv jinde. To je přesně ten problém a to je ten postup, kterým to funguje na tom rezortu obrany. A tohle nikdo neřeší. A problém je v tom, že oni neřeší bezpečnost, protože ten rezort obrany neřeší obranný schopnost České republiky. Neřeší. Neřeší, jak bude plnit požadavky zákona. Tam se řeší v první řadě to, jak utratit co nejvíc peněz, tak, aby jejich podstatná část přetekla do těch správných kapes. A to je špatně. Tak nemůžeme se divit, když máme ministryni obrany, jo, která nikdy nebyla na vojně, nikdo o té vojně nic nevěděla. Ale zeptám se vás jinak. Pane Štefec... Ona nosí tigra v kabelce, říkala. Ano, má tančík, ano, má, ukazovala ho na videu. Tančík. Mě připomínala toho, z toho francouzského seriálu z té války, toho humorného halo, Grubera a jeho tančík. V ženském podání. Ale pane Štefec, řekněte mi jednu věc. Měli my jsme tady od 90. roku jednoho schopného ministra obrany? Byl tady schopný vůbec nějaký minister obrany? Já si zkusím typovat Vlastimil Picek. Ale možná se mýlím. Vlastimil Picek nebyl dobrý minister obrany, on byl generál. Byl to jeden z generál, byl to generál na postu ministra obrany a to není dobrá kvalifikace na post ministra obrany. A dobře, byl to náčelník generálního štábu předcházející samozřejmě a není to dobrá kvalifikace, protože buď jste profesionální voják nebo profesionální politik. Tyhle dvě věci se vylučujou. A náčelník generálního štábu musí být profesionální voják, protože on ví, co ta armáda by měla potřebuje pro to, aby plněla požadavky zákona, aby bránila, byla schopná bránit Českou republiku. A měl by to říkat politikům. A politici jsou tady od toho, aby vlastně prosazovali konkrétní směrování politicky dané země. To s tím, ale samozřejmě to musí být dlouhodobá záležitost. A samozřejmě nemůže to fungovat v systému, který je nefunkční, jako řízení státu. Takže v současné době, vzhledem k tomu, že ten stát není funkční, tak to nefunguje. Víte, kdy mělo největší šanci se to nastartovat? A možná řeknete, že to je blbost, že to vidím tak, že jsem tam byl v té době. Bylo to vlastně na konci 90. let, kdy byli vlastně u moci sociální demokrati. Tehdy byla ta oposmlouva, že jo? Ano. A v čele ministerstva obrany stál tehdy Vetchý, který sice... Byl taky voják. On nebyl voják, on byl učitel matematiky. Byl učitel matematiky, ale byl, protože on učil na vojenské akademii, takže to prostředí jaksi měl zažité a přeci měl určité zkušenosti, byť jenom z té politiky lokální, ale byl ochoten naslouchat a byl ochoten dělat změny. A tehdy ty změny se tam udělaly v tom směru. Vlastně snížit to obrovské uplácení, které tam běželo, dostat odborníky na konkrétní místa a podobně. Takže to se tehdy dařilo, ale samozřejmě potom, když to padlo všechno, odešel Vetchý, odstřelili mě jako tehdejšího úřadu, ředitele úřadu pro vyzbrojování a spoustu dalších lidí.
tak samozřejmě ten celý systém se zhroutil a vrátilo se to do původních kolejí, tak jak to ti pánové, kteří tam byli v té době, to plánovali. A to jako bez jakýhokoliv pardonu. Takže tehdy byla možnost nastartovat změny. Propáslo se to a bohužel skončilo to všechno tak, jak to vypadá dneska. Problém je v tom, že pro žádnou z politických reprezentací, o kterých vím, historicky, nebyla bezpečnost České republiky prioritou. Ano, nebyla. Nebyla. Nikdy. Takže bohužel na to asi dojedeme, protože jednoho krásného dne budeme tu armádu potřebovat a my ji nebudeme mít. Oni totiž to říkali všichni, ať počínaje Havlem přes Klause Zemana, tak všichni tvrdili, že Česká republika je bezpečná země, bezproblémová země, takže my nemáme žádného nepřítele, který by nás chtěl zničit nebo napadnout. A když tady ta opozice nebo alternativa upozorňovala, že se můžeme stát cílem těch drastických teroristických činů páchaných těmi muslimy, tím islámským šílenstvím, tak oni nám začali říkat dezinformátoři a já nevím, co ještě. Ale přitom, když to není tak, když je to 1000 kilometrů do Paříže a podívejte se, co se tam dělo, podívejte se, co se děje v Německu, tam není jin, co se děje ve Skandinávii. Tam už ti muslimové vládnou oficiálně, ty gengy jejich ozbrojené, vládnou městům a dokonce mají i těžké zbraně, minomety a děla, jak ve Švédsku. No to je něco neuvěřitelného a oni si myslí, že k nám nepůjdou. No ono, to je právě třeba i ten problém toho spojení s tou ukrajinskou válkou, kdy byly skutečně zachyceny zbraně z Ukrajiny, které pocházely z dodávek západních zbraní na Ukrajinu. Byly zachyceny ve Francii, ve Švédsku, v Belgii a v dalších zemích. A u nás nebyly zachyceny jenom z toho prostého důvodu, že naše zpravodajské služby jsou vysoce amatérské, protože když si vemu to, jak začal a co dělal člověk, který je v současné době v čele BIS, no tak to je bída a utrpení. No. Takže našim zpravodajským službám bohužel nevěří ani naši spojenci a nezdílují s nimi ty podstatné informace. A to je jedna z věcí, na kterými můžeme taky dojet. Teda to je ale opravdu, jestliže spojenci nám nedávají informace, tak to je jasné, že nám nevěří. Nejsme pro ně spojenci, jsme pro ně... Ale nejde o spojence, ale jde o to, že to je děravý, že ty informace no právě. Tady, pane Štefec, ať se podíváme na jakékoliv ministerstvo, na jakýkoliv rezort. Když se bavím s lidmi tady u nás v rádiu z různých profesí, všichni říkají totéž, co vy, ty jejich odbornosti, ty ministerstva zkrátka nefungují. Ani jediné ministerstvo obchodu a průmyslu přes školství, zdravotnictví, armádu, zkrátka to nefunguje. Chtělo by to změnu vlády, ale jak? Vládu můžete změnit, pokud nefungují ministerstva. A taky by měnit. Nemůžete, jakákoliv změna vlády nepovede k ničemu. Já tady opakuju, zase myslím, že jsem už říkal minule. Ano, říkal. Musí opakovat slova Andreje Babiše. Stát musí být řízen jako firma. Ale stát neřídí. A to byl jeden z důvodů, proč musel odejít. Že tohle řídí. Protože stát neřídí politici samozřejmě. Stát řídí jednotlivé rezorty, které musí být koordinovány vzájemně. Pokud nejsou, a ty rezorty musí být kvalifikované, ty lidi, kteří tam jsou, ať je to vnitro, obrana, průmysl, zdravotnictví a podobně. Tam musí být kvalifikovaní lidé, a musí to, celé to řízení státní správy musí být samozřejmě kvalifikované, musí být koordinované a musí se dělat přes peníze. Není možná taková cochcárna, která je dneska. Politici nesehrávají tu koordinační roli. Nesehrávají. Vymysleli si tady bezpečnostní kabinet a bezpečnostního poradce ve stylu Spojených států, ale dali tam člověka, který na to nemá sebe menší kvalifikaci. Pan Klvaňa při vší úctě není člověk, který by byl schopen tohle to dělat. A nedali tomu té organizaci ani tomuhle koordinátorovi
nedali kompetence, které by potřeboval, které jsou potřebné k tomu, aby mohl tyhle ty instituce koordinovat. Tak to je to, co funguje tady ty kabinety a podobně. My jsme kdysi dávno měli instituci, která se jmenovala Státní plánovací komise. A ta připravovala vlastně, nebo definovala způsob, jakým se rozdělovaly ve státě prachy na konkrétní rezorty. Obrana, vnitro, průmysl, školství, zdravotnictví a tak dále. Dneska tady nic jiného neexistuje a tyhle takzvané kabinety bezpečnostní a podobně, ty to suplují. A vlastně říkají, co je potřeba, kam vložit, jaké prostředky, jestli jsou k dispozici a podobně. Tohle tady absolutně u nás chybí. Všichni hodili, plánování se hodilo do pytle a pytel do kotle. Bohužel ten stát podle toho vypadá. Je to opravdu tristní, když si vemu, že se v 89. roce patří mezi 10 nejvyspělejších zemí světa. Je to dopracované. A to jsou fakta. To není žádná propaganda, nic, to jsou fakta zkrátka. Tak a teďka se vrátíme, máme 5 minut do konce první hodiny. Pane Štefec, teď se vrátím k jedné věci, které jsem se chtěl zeptat hned na začátku, týká se to té Ukrajiny. Tady se v poslední době připravují takové skládanky, jakože by, už o tom mluvil Pavel, už o tom mluvil ten náčelník Řehka, mluvila o tom Černochová, nehrozí nám tady mobilizace a poslání našich vojáků, mobilizovaných vojáků do toho mlýnku na kafe na Ukrajinu, protože tam docházejí? Nehrozí nám to? Ale nám to nehrozí. To by za prvý by to znamenalo, že by jsme vstoupili do přímého konfliktu s jadernou velmocí. A nechci malovat žádný čerty na zeď, ale ani čeští průmyslníci nestojí o to, aby se jejich fabriky obrátily jediným úderem prach a popel, což by nastalo v takovém případě. Je dost pravděpodobné, že by se v prach a popel obrátilo i administrativní centrum, což je Praha. A nebyly by to jenom poškozené hodiny na Staromáku. Obrátilo by se v prach a popel i některá letiště tady v České republice. Nebylo by toho moc, těch úderů, ale takových dobrých 5 by bylo. To nikdo nestojí, to je první věc. Nestojí o to ani Němci, nestojí o to ostatní ani Britové. Takže já nepředpokládám, že by něco takového nastalo. Ale co může nastat? To je realita odchodu jednotek, které budou připravovány po vzoru americké armády do války s Čínou. Já už jsem o tom také hovořil. Ta situace nastat skutečně může. Regulárně. Protože Američani budou potřebovat veškerou pomoc a oni to velmi dobře vědí. Protože se jim skutečně může stát, že v tom případě, v takovém případě nebudou stát jenom proti Číně, ale budou stát i proti Ruské federaci, proti Rusku. A tam to budou potřebovat. Oni to budou potřebovat na tohle. Američani. Ne na to proti Rusku. Ukrajina proti Rusku. Ne. To je tady šmrdlání, o kterém všichni vědí, že to v nějakou velkou válku nepřeroste. A navíc ta Ukrajina už to projela. No, takže o tom to je. Ano, on ten americký děda, který si říká prezident, tak on, jestli to měl napsaný, nebo jestli to probré, ale on někdy si prohlásil, že pro Spojené státy válka na Ukrajině není důležitá, že on řekl, naším nepřítelem je Čína. No jistě, že to řekl, tak to je prostě. Pro americký politiky není ta válka na Ukrajině důležitá, kromě toho, že podle jejich názoru oslabuje Rusko a zabíjí Rusy. To je ten základ. Ano, oslabuje Rusko. Tak a je pro ně důležitá i z toho důvodu, že radikálně oslabuje Evropu. Protože Evropa je ekonomicky na hubě, tím pádem zmizel potenciální vlastně nějaký ten soupeř nebo sok v té oblasti ekonomiky a podobně. I když my se zabíjíme sami sebe Green Dealem, ano, LGBT agendou a tak dále, my pácháme sebevraždu. Naši politici, my ne. My říkáme, pro boha, co blbnete, jo. A snažíme se chovat se demokraticky a čekat na volby a tak dále. Ale může nastat situace, kdy tohle se v rámci celé Evropy zlomí. A pak teda může nastat ten aspekt, o kterém jsme tady mluvili,
naše armáda má se vším všude asi 22 nebo 25 tisíc lidí, ať nežeru. A dejme tomu 3 tisíce aktivních záloh. Z toho je zhruba, no, dejme tomu 6,5 až 7 tisíc bojovníků. Skutečně lidí, kteří jsou schopni válčit. Na našem území je 100 až 150 tisíc, možná i víc, bojeschopných ukrajinských mužů, kteří prošli vojenským výcvikem. Ano, výcvičení. Na našem území od roku 2005 neprošel výcvikem prakticky nikdo vojenským. Takže my jsme nahej v trní. Jak říkám, 400 dobře vycvičených a vyzbrojených mužů tady způsobí totální chaos. A už se to zkoušelo. Pamatujete si na aféru řetězáři? Ano, pamatuju. Ano. Když přehazovali řetězy přes, jsou přes ty dráty vysokého napětí a podobně. Ano, ano. Jsme strašně zranitelní. Tohle nikdo neřeší. Nikdo neřeší to, že můžou vyletět do povětří elektrárny. Nikdo neřeší. Jednoduše. Prostě drony zničejí turbíny, vletějí do sálu, zničejí tam vybavení a hotovo. Vodní elektrárny jsou velmi zranitelné. Stejně tak jsou zranitelné i jaderné elektrárny. Kdo se tam stará o to, jestli tam někdo nehodí na turbínu jednoduchou malou jadernou, nebo jadernou, kecám, kumulativní střelu na ložisko, ta turbína se zadře a jste v pytli totálně. A když to bude koordinovaný útok, dejme tomu 20-30 dronů, najednou nikdo to nezastaví. Nikdo to neubrání. To a nikdo to neřeší. Nikdo to neřeší. Dokonce to neřeší, i když vím, že ČES má svoji vlastní analytickou skupinu a podobně, ale není tady státní opora v tom. Jo? Protože oni jsou ohrovní, ano. Jsme jak nahy v trní dneska, bohužel. Pane Štefec, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku a vy, vážení posluchači, můžete už psát SMSky, už jste nějaké objevili, z dotazy na pana Jaroslava Štefce, na telefonní číslo do studia Beta, tedy 731 720 756. No a my se zase, zůstaňte prosím připojený, a my se zase ve 8:45 ozveme a budeme pokračovat povídání. Pane Štefec, zatím moc krát děkuju a budu se těšit na pokračování. Já také. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? No, já doufám, že ano. Ještě jednou dobrý večer, pane Štefec. Dobrý večer. Já než dáme prostor našim otázkám našich posluchačů, tak mám jeden dotaz ještě. Já jsem si teď o přestávce přečetl, že v Praze se demonstruje za Izrael a za Palestínu. Pak jsem se přečetl, že palestinská strana tvrdí, že Izraelci nedodržovali ty dohody a zabírali jim území podle dohod palestinské, bourali jim vesnice. Izrael zase tvrdí, že Palestinci celou tu dobu dělali ty raketové útoky na dovnitř Izraele. Tak kdo je vlastně vinen tou vypuknuvší válkou tam na tom Izraeli a v Palestíně? Tak já se teď vrátím nebo zmíním o jednom seriálu britském. Nevím, jestli ho znáte nebo jestli ho znají posluchači. Pokud ne, tak doporučuji. Oni to jsou dvě takové řady, ale je to původní seriál z těch, z počátku těch dvou nultých let. Jmenuje se to Ano, pane premiére a Ano, pane ministře. Ano, tedy, znám. Ano, pane premiér, ta druhá řada. A tam je jeden díl, ve kterém jmenuje se Vítězství demokracie. Shodou okolností tam hraje taky určitou roli Izrael a izraelský velvyslanec Británii. A tam se baví dva státní tajemníci, ministerstva zahraničí a ministerstva a premiérů, státní tajemník, o tom, kdo by vlastně, že udělali chybu určitou, když ostrov svatého Jiří svého času, součást Commonwealthu, nerozdělili tak, jak to udělali v jiných zemích v Africe a mimo jiné zmiňovali v Palestině. Když to vezmete do detailu, tak vlastně Izrael i zejména Palestína, protože Izraelci chtěli svou zem zaslíbenou vrátit se tam a Britové to tehdy udělali velice šalamounsky, kdy řekli, ano, vrátíte se, ale tady bude Palestína ještě navíc. A problém je v tom, že ano, tehdy bylo zase to jablko sváru, kdy oni rozdělili Britové,
aby mohli opanovat, pan samozřejmě pak tam tady byli nuceni víceméně odejít, nebo víceméně byli nuceni odejít, ale to jablko sváru tam zůstalo. Čili to jablko sváru jednak tkví velmi hluboko v minulosti, já jsem o tom hovořil, tkví v tom roce, teď nevím, jestli to bylo 664, nebo kdy to bylo, si přesně nepamatuju, kdy tam došlo k té masové vraždě těch Izraelců před očima Mohameda a jeho ženy, kdy jich podřezali vlastně 8 tisíc najednou, a nebo vlastně to pokračování stálo u kořenu vzniku státu Izrael po druhé světové válce, respektive ono to nebylo po druhé světové válce, ono se to začalo, vyvíjelo se to už od 20. let, ale ten vznik státu Izrael vlastně po té válce byl právě spojen tady s tím, už tehdy s tím obrovským sporem mezi Araby, celkem logickým, že to se dalo čekat vzhledem k těm historickým animozitám, obrovským sporem mezi arabskými muslimy a vlastně židovskou komunitou, která zastává naprosto odlišné náboženství. A tady, tohle, tady se nemohli setkat v žádném případě. A nedělá to dobrotu, nedělalo to soužití dobrotu nikdy. Tam je obrovský problém právě toho, že třeba v současné době na území Izraele žije více než 10%, prakticky 15% muslimů. Kritické množství muslimů v zemi se říká, že je 10%, kdy jim začne narůstat hřebínek. A ten Izrael byl ještě v 50. letech byl relativně bezpečná země. Byl skutečně bezpečnou zemí, ale postupně se ta situace radikálně zhoršovala až do toho dnešního stavu, který je opravdu velmi, velmi špatný a táhne se to už opravdu několik desítek let dozadu, kdy ono víceméně, když to vezmete do detailu, tak Hamas vznikl, to je takový trošku projekt americko-izraelský, jo. On vznikl jako protiváha Fatahu původně, ale nikdo nečekal, že se rozvine do takového monstra, jakým se stal vlastně v současné době, nebo v nedávné době relativně, kdy se z něho vyvinulo vlastně vojenské křídlo, určitá vojenská složka, velmi militantní, velmi radikální a velmi protiizraelská, kdy to vlastně to vedení převzali úplně jiní lidé, než tam byli na začátku, a vlastně začali ho formovat k obrazu svému, jako kde byl označen za zásadního nepřítele Izrael, který de facto stál tak trochu u jeho vzniku svého času. Fatah nikdy nezabil tolik Izraelců jako později Hamas, který měl jeho politickou protiváhu vlastně. Takže to jste vysvětlil, ale jak se k tomu máme dívat my, tady Středoevropani? Abych se vám přiznal, tak já se na to koukám jako na obrovskou tragédii, ale abych byl při jedné nebo při druhé straně, tak to ne, protože na jedné straně je sice pravda, že ty Izraelci tam rozšiřovali si území v rozporu nějak, na druhou stranu je beru jako hráz proti rozšiřování se islámu a díky Hamásu tedy opravdu nebezpečnému islámu. Takže nevím, jak se na to dívat. Tak ono to není jenom kvůli Hamásu, protože vlastně v současné době ten islám je všude kolem nás a radikalizuje se. A tohle to, tady to, co se děje momentálně v Izraeli, rozhodně povede k radikalizaci muslimů prakticky po celém světě, jak už jsem říkal. Ano, to znamená. Pravděpodobně se to projeví, je dost pravděpodobné, že se to projeví u nás. Máme ty bouře, které byly ve Francii, se tam můžou kdykoliv znova rozhořet. Byla tendence to zapálit i v Belgii, tam se to nepovedlo nastartovat v takovým rozsahu, a dokonce v tom Švýcarsku byly nepokoje v souvislosti s těmi nepokoji ve Francii. Ono se tohle moc neví, ale skutečně to bylo, proběhlo to. Tady je naprosto regulární obrovské riziko toho rozšíření a eskalace toho konfliktu na gerilové úrovni po celé Evropě. Jak se na to máme dívat? Víte, já mám na to takové zajímavé, nebo takový zajímavý pohled. No, to mě zajímá. Možná se mnou spousta lidí nebude souhlasit, ale historicky, když to vezmu, tak muslimové měli vždycky velmi blízko k nacismu a k fašismu. Kamarádili s Hitlerem, kamarádili s Frankem, kamarádili s italským diktátorem Benitem Mussolinim.
A portugalským Salazarem. A s portugalským Salazarem, ano, tam to bylo do značné míry takové to soužití, to tam fungovalo. Ano, tam to fungovalo. Vtip je v tom, že tak, jak tady fungovaly ty vazby mezi těmi fašistickými a nacistickými režimy, to je rozdíl samozřejmě, tak existují podobné vztahy i v současné době. Palestinské, nejen palestinské hnutí, ale vlastně všechna tato islamistická hnutí dlouhodobě financuje Evropská unie. Evropa, Evropská unie. Ještě předtím to bylo vlastně Evropské hospodářské společenství, později Evropská unie. Takže tady ty peníze z té Evropy tečou. Obrovská množství peněz, které financují ty palestinské organizace, arabské organizace, další a tak dále. Dál. Tyto organizace vyzbrojují jako s takovou tou vidinou, že to nasměrují proti nejprve Sovětskému svazu, později i proti Rusku, vyzbrojuje Američani, Britové, Francouzi, vytvářejí různé organizace a protiorganizace dlouhodobě. Podobně jako ten Hamas, který vlastně, jak jsem říkal, na tom se podílel ten Izrael svým způsobem, ale já chápu, že to tehdy mysleli trošku jinak hoši. Nečekal, že se jim to takhle zvrtne. A problém je v tom, že ta Evropa se nám dneska tak trochu, ať chceme nebo nechceme a vidíme to všude, tak trochu fašizuje. A samozřejmě naprosto logicky, tak to se fašizující Evropě ti muslimové nějakým způsobem tíhnou. A ať chcete nebo nechcete, ten Izrael tady v tomhle prostředí, kde existuje, ať už tam panují momentálně jakékoliv poměry, je to naprosto objektivně jediný reálně demokratický stát, kde probíhají demokratické volby, demokratická diskuze. To, jak se chovají k lidem, kteří tam přicházejí zvenku a chtějí tam, dejme tomu, u nich žít, nebo ti Arabové, to je druhá věc, to je bezpečnostní hledisko, protože oni vědí, co od těch muslimů můžou čekat. Historicky mají to v krvi, je to prostě v historické paměti toho národa a je to tam a zůstalo to tam, takže já se nedivím tomu, že oni jsou vůči těm Arabům ne právě pohostinní, protože vědí, že, a my si to musíme také uvědomit, u muslimů neplatí on po tobě kamerem, ty do něj chlebem a že se to nějak uhrabe tímhle způsobem někým. Ne. Tam skutečně funguje jenom tvrdost a nekompromisnost. Vy jste tady, my jsme tady a hotovo. Jo? A ten Izrael, on v podstatě představuje to, co my jsme tady už pomalu ztratili, takové ty západní hodnoty toho, vlastně toho pohledu na ten národ, na ten stát, na svobodu a tak dále. Na vlastních obyvatel, samozřejmě, Izraelců. Jo? A my to tady ztrácíme, oni to tam stále ještě mají, tu hrdost na svoji zem, hrdost na historii, hrdost na to, že se dokáží ubránit a ochotu bránit tu zem, to my jsme ztratili. Takže z mého pohledu ten Izrael je rozhodně ten, kdo stojí za podporu. My jsme mu ostatně historicky jako Československo pomohli v roce 48 přežít. 48-40. Ano, vím. Oni nám to nikdy nezapomněli. Nikdy nám to nezapomněli. A nezapomenou nám to. Izraelci mají neskutečně dlouhou paměť. A děti se o tom učí ve školách. Na rozdíl od našich škol. Naše děti se o tom neučí. A já si myslím, že to je ten... A oni vlastně skutečně dneska tvoří tu ráz proti tomu islámskému fundamentalismu a říkají nám, hele, učte se od nás, dívejte se, jak my jsme, co my jsme byli nuceni dělat a snažte se nedostat se až tak daleko, jako se to dostalo u nás. A my neposloucháme. Ano, ne. Jo? Takže z mého pohledu rozhodně stojí za to, stát po boku Izraele daleko spíš, než fandit muslimům, tady vlastně tomu palestinskému hnutí, muslimům, kteří nás v daném momentě rozhodně ohrožují daleko víc, než ten stát Izrael. A to je ten obrovský problém, se kterým by bychom se měli srovnat a měli bychom si to říkat na rovinu. Takhle. Jak to je? Tak vám děkuju moc, protože já mám podobný názor jako vy. Já, když jsme se odpoledne o tom bavili, tak jsem říkal, že spíš podporu Izrael než muslimy, protože muslimové, a známe to z historie, jak postupně ovládli třetinu světa, že jo?
poměry z malé skupiny a dneska podívejte se na Asii. Pořád to množství narůstá. A no, hele, může to fungovat. Může to fungovat, pokud my vymezíme hranici, řekneme, tady jsme my a vy sem budete jezdit za obchodem a jezdíte sem třeba na dovolenou, nám to je jedno, ale budete ctít naše zákony. Tak, přesně tak. A v momentě, kdy pan Al-Ravi řekne v televizi, že žádá, aby byli islám, aby byli muslimové vlastně farmadě, muslimští kazatelé, aby tam byli připuštěni, že určitě tam nějaký muslimové jsou nebo budou, v české armádě a že žádá, aby právo šaria bylo povolené minimálně pro řešení vnitro-islámských nebo vnitro-muslimských sporů a manželství a podobně, tak v momentě, když šel z té televize, ho měli zabásnout. Ano, a taky jsem se díval. To nechali, ten stát to přešel. To je naprosto šílený, já to nechápu. A samozřejmě tohle se nám vymstí, vrátí se nám to a vymstí se nám to. Já jsem tohle už, o tomhle píšu už leta. Jo, o tom, že tyhle kulturní vlastně oblasti jsou naprosto neslučitelné. Stejně jako není slučitelná kulturní oblast Ukrajiny, České republiky není slučitelná. Můžeme spolu kamarádi, ale nemůžou tady u nás žít. Přesně tak. Jako integrace Ukrajinců do české společnosti je nesmysl. Zvlášť takovýmhle množství to nemůže fungovat. Nebude to fungovat. Jdeme dál. Protože jinak bychom se stali tím, co se říká, jak se říká, že bychom byli Česko-Ukrajinská republika, zkrátka je jasná, ano. A obyvatele byli také jasní, že jo? Ano. Mám tady docela zajímavou otázku, nebo spíš konstatování. Dobrý večer. Lavrov řekl, zkráceně řečeno, že nebude klid, dokud nevznikne desetiletí slibovaný stát Palestina. Je to takový buřt na dlouhém klacku a provázku před vzteklým vlčákem. Můj postoj je neutrální, neboť Amerika a Izrael tímto má i svoji velkou vinu na radikalizaci islámu, což může nakonec ohrozit i nás. Otázka. Jaký máte názor na Jásira Arafata? Za jeho dob tam snad žádný radikální Hamás nebyl, nebo se pletu? Nepropásla se tehdy příležitost? Příčina všech válek je v podstatě náboženství. Zdravím, Petr z Dětkasu. Nevím, jestli Dětkas je Dětkův mlýn. Ano. Ano. Dětkův mlýn. Takhle. Dětkův mlýn, samozřejmě. Tam jezdívám občas. Já taky. Je to zajímavá otázka, ale Jásir Arafat, samozřejmě, to on byl to terorista naprosto regulérní. Jo. Do toho čela, jak si tu glorifikaci mu zajistila Organizace spojených národů a evropské státy, které vlastně z něj udělali takový symbol toho té Palestiny a hnutí Al-Fatah samozřejmě, které tam bylo. No ono, ta radikalizace za něj byla. A právě to vytvoření toho Hamásu mělo být protiváhou tady tomuhle hnutí, pokud já vím tedy. Takže ono to nebylo tak, že by ten Jásir Arafat byl nějaký Mahatma Gandhi nebo Matka Teresa, která mimochodem taky byla pěkná potvora. Ano, byla, vím o tom. V některých jistých oblastech samozřejmě, jako to, že se starala o ty lidi, že vytvářela ty nemocnice a podobně, to bylo obrovský pozitivum, ale na druhou stranu měla i spoustu negativních vlastností. Ale rozhodně Jásir Arafat, jak říkám, nebyl Mahatma Gandhi. To znamená, že tam byl obrovský problém s tím, že on byl opravdu terorista. Ten Fatah a to hnutí, kterým on šéfoval a začal je soustředovat a posilovat, to byla radikalizace. Tam není pravda, že tam nebyla radikalizace. Jenže oni byli slabí v té době. Jo? Nebylo jich tolik a byli daleko slabší. A islám je jako vliv a drzost a vlastně snaha o prosazování islámu roste ze čtvrcem množství. To je přímá úměra, tady nejde říct. Tady, když nám budou přibývat Vietnamci, budou nám přibývat večerky, samozřejmě budou přibývat i jisté problémy s obchodem, s různým zbožím a podobně, ale u nás se to nijak neprojeví. Jo? Zásadně v tom státě. Že oni si žijí svůj život a
jako z našeho pohledu mnohdy pozitivně, protože tady podnikají, platí tady daně a tak dále. A večerky jsou otevřené. Dneska jsou to nejen večerky potravinové, ale jsou to i celotýdenně otevřené večerky s železářstvím a tak dále. Železářství, prodejní nábytku, což spousta lidí oceňuje. I když na druhou stranu tam je problém, že jo. Ale jak je soužití s tím, že tady Ukrajinci vykupují ve velkém české firmy a vyvádějí obrovské množství peněz, zavádějí tam svoje metody řízení a vyvádění peněz a jejich převádění na Ukrajinu a tak dále. Co je tohle za pozitivum třeba? Jo. Takže ono, ten Fatah samozřejmě takhle, aby to nevypadalo, že já neudržím myšlenku, já ji udržím. Mluvím o tom Fatahu neustále. Ano, ten problém tam byl, ale nebylo to jednoduché rozhodně a rozhodně to nebylo v tom, že on by nějak tlumil ty vášně. On je netlumil, on jenom to udržoval to pod pokličkou, aby zajistil přísun, trvalý přísun peněz z Evropské unie a také ze Spojených států. Nebo z Evropy a ze Spojených států. A za jeho šéfování Al-Fatah dělal taky teroristické činy. Samozřejmě. A bylo to první terorista, který dostal Nobelovu cenu míru a proto já tu... První terorista, který dostal Nobelovu cenu míru a je samozřejmě následován dalším velkým teroristou, byl Barack Obama. Předminulý americký prezident. Ano, že? Ano, ano. Terorista je... To byl samozřejmě vtip, to říkám pro šéfa BIS. Mám tady ten další zajímavou otázku. Zdravím. Ke zbraním z USA v rukách palestinských teroristů zahraniční agentury uvádějí, že jim ukrajinští náckové odprodali část dodávek, které dostali. Připomeňme, že velký muftý měl úzký vztah s Hitlerem a dvě divize Palestinců vycvičili SS speciálně v teroristických způsobech útoků. Dá se říci, že kořeny palestinského terorismu i ukrajinského nacismu mají společné geny. A muslimský ksindl Evropská unie stále do Evropy dováží, píše Jirka z Pardubic. Tak já už jsem o tom víceméně mluvil. Ano. Tady samozřejmě ten vztah tady historicky byl a není důvod k tomu, aby zanikl. Tak. Tady mám další dotaz, který je přímo na vás. Dobrý večer, rád bych se optal pana Števce, jakou váhu měla modrá knížka, zda by mě uchránila před odvodem v případě mobilizace. Mám v ní napsáno, že jsem trvale neschopen vojenské služby, i když jsem čtyřicátník. Zajímá mě to pro případ, kdyby u kronacistům definitivně došla živá síla. Váleční jestřáby z USA nedovolí kokainovému klaunovi v Kyjevě kapitulovat. Ukrajinská svoloč je u nás na statut válečného běžence, kterého podle práva nelze vydat. A pak, aby státy Trojmoří posílali své lidi. S pozdravem Jiří Oborný z Třebíče. Tak modrá knížka samozřejmě stále ještě svoji jistou váhu má. A tam jediný problém, který tady je, je s jakými nebo kvůli jakým omezením byla vydána. V současné době na Ukrajině vás odvedou bez oběhu, bez ohledu na to, že vám chybí noha pomalu. Ano. A vlastně teď se zvažuje, armáda zavádí nové standardy pro odvedence, které jsou údajně podstatně odlehčeny proti předcházejícím požadavkům. To znamená, že člověk, který má historicky modrou knížku z nějakého konkrétního důvodu, může se mu stát, že ten důvod v těch nových pravidlech zanikne. Takže ano, jistou ochranou stále ještě určitě je. Ale jak jsem říkal, já nečekám, že by česká armáda byla nucená bojovat na Ukrajině a Bůh s těmi takzvanými dobrovolníky, kteří tam odešli. Přesně tak. Už s námi, až se vrátí, protože to budou lidi, kteří budou hodně deformovaní. Jako byli vojáci z Vietnamu vrátivší se. Ano. Krásný večer. Ako vidíte situaci okolo města Kupiansk? Slovenský a i český mainstream tají postup ruských vojsk okolí města Kupiansk.
nepozdává sami tvrdění z učebnic osmáckého dějepisu, že Rusko prehrálo krymskou vojnu, keď Krym zostal po něj ruskému cárstvu. Aký je váš pohled na to? Ptá se Filip. No, takhle, já jsem úplně přesně nepochopil tu otázku, protože tam se sešly dvě věci. Ano, takže o tom Kupiansku, tam postup, že tady naši mainstream tají, že Rusové u toho města Kupiansk postupují. Náš mainstream toho tají mnoho, no, stačí se podívat na zahraniční zdroje, včetně izraelských, který dneska sice přešli víceméně výhradně na to informování o válce izraelské, ale třeba i na klasické americké, některé americké zdroje, francouzské a podobně, kde se dozvíte o té válce na Ukrajině podstatně víc než u nás. Faktem je to, že ta fronta by se dalo říct, že je dneska poměrně stacionární, i když Rusové v některých oblastech postoupili řádově o několik kilometrů, ale pořád je to ještě taková přetahovaná. Ukrajinci zase na druhé části fronty postupují trošku do hloubky těch ruských postavení, ale problém je v tom, že si odkrývají boky a de facto si likvidují možnost vůbec to zásobovat, to čelo. Takže ono o té ukrajinské válce se u nás nedočtete. Akorát jak Ukrajinci zničili nějakou chytrou fintou ruský tank, ale že tamhle skutečně zase na druhé straně Rusové to tam likvidují jak na běžícím páse tu techniku a vlastně, že tam na té ukrajinské straně i na té ruské, dejme tomu, ty ztráty jsou nižší, to je naprosto regulérní a prokazatelný. Ale na té ukrajinské straně skutečně umírají stovky lidí denně a vlastně další stovky, desítky a stovky se vzdávají dobrovolně do zajetí. Takže to je reálný problém, který tady je. O tom se u nás vůbec prakticky nedočtete. Jo. Tam se dočtete, jak nějaký ruský zajatec tvrdí, že jsou bez jídla, mají mizerné vybavení a podobně. A že jim vlastně vůbec nikdo nepomáhá. Ale zase z té druhé strany tam vidíte interview třeba z těch Francouzů s těmi ruskými zajatci, které, nebo s těmi ukrajinskými zajatci v tom Rusku, kde oni říkají to tež, ale tvrdí to ne jeden člověk, ale říká to tam třeba 20-30 lidí. Jo? Nevím, jak tam nedávno byli ti Francouzi a měli možnost s nimi mluvit. Takže to jsou trošičku asi rozdílné pohledy na tu věc. A já si myslím, že ti ukrajinští zajatci v Rusku, respektive ti zranění ruští vojáci, můžou mít aspoň jednu jistotu, že když budou uznáni vhodnými, tak je nikdo nepoužije na orgány. To se taky hodně říká. Tak a co se týče toho Krymu, ta otázka, tak Krym patří Ruské federaci nebo Ruskému impériu od dob Kateřiny Veliké. A takže Krymskou válku vyhráli Rusové. Krymskou válku vyhráli Rusové, ano. Takže to, co učejí, že to není Rusko, ale carství, tak Rusko bylo tehdy carské impérium ruské, takže to je totéž. Tak máme tady telefonát. Ruské impérium to existuje pořád. Ano. A existovalo historicky stejně tak, jako existuje České království, které vzniklo na základě Zlaté buly sicilské a později dostalo status vlastně jednoho, čeština byla jedna ze čtyř povinných, jeden ze čtyř povinných jazyků vlastně císařství, že jo, podle Zlaté buly Karla IV., kde to byla čeština, vlastně byla to, a víte, co je zajímavé, to mě teď napadlo v této souvislosti, tam byla němčina, latina, italština a čeština, a čeština byl jazyk, ve kterém se měli dojednávat smírně spory. No, protože český král měl výjimečné postavení mezi kurfiřty, to znamená mezi králi, kteří volili císaře a knížaty, a ten měl právě řešit jejich spory případné. Takže to je zajímavý, to je velice zajímavé a Česká republika by jaksi mohla navázat tady na tu tradici a nabízet spíš
než zbraně, spíš tu schopnost vyjednávat a řešit spory, tak jako to bylo třeba v případě vlastně té americko-vietnamské války, kdy málo kdo ví, že tam byla ukončení té války. Je velmi významná česká stopa. Ano. Je to slabé 3 roky, co zemřel hlavní protagonista tady těch vyjednávání, který vlastně zajistil to, že ta vyjednávání nakonec dopadly dobře. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady je vás Moravy, já zdravím vás a zdravím vašeho hosta, pana Števce. A já mám takovej k tomu konfliktu Izrael-Palestina, takovej dotaz nebo připomínku nebo můj názor, že vlastně já jsem, když už to bylo kdysi dávno, se tam dělá nějaká válka, tak jsem si o tom zjišťovala něco a vlastně jsem zjistila, že Palestinu vůbec na mapě nenajdeme. A tak jsem se vlastně o to zajímala. A v podstatě, když se to stručně zhrne, tak vlastně stát Izrael před druhou světovou válkou neexistoval. Oni koupili území, že ti boháči z USA, že tam založí stát Izrael po válce, ten byl založený. Vzalo se z toho území Palestiny, se sebralo půlka, pak tam byla válka a Izrael vlastně obsadil celou tu Palestinu. Že? A v podstatě tehdy ty problémy začaly. A já teda vím, že vlastně oni se tehdy Palestinci obraceli na mezinárodní organizace o pomoc, že vlastně chtěli aspoň teda to svoje území mít. A tím, že jim nikdo nepomohl, tak vlastně nakonec oni začali přistupovat těm teroristickým útokům. Ale mě teda překvapuje, že se vlastně říká stále Palestina, Palestina, když na mapě ji nenajdeme. A pokud jsem si zjišťovala, tak vlastně ti muslimové Palestinci žijí v pásmu Gazy a na západním břehu, jo, západní břeh se to jmenuje. Ano. A potom k těm osadám, to vím, že si stěžovali, to máte pravdu, pane Kapale, že oni tam neměli Izraelci se rozšiřovat, stavět osady a oni je stále staví. A já viděla i dokument natočený izraelským občanem před lety, který pak za to byl v Izraeli persekuován, protože vlastně ukazoval, jak vyhání ty muslimy z jejich domovu. Když nechtěli ty rodiny odejít, tak jim třeba buldozery zbourali. Ano, já to viděl taky. Buldozery jim to svrdili. Ano, já to viděl taky. Ano, takže jste to viděl taky, vlastně, jak tam nakonec říkal, že se stydí za Izrael, že se chovají stejně k muslimům, jako se chovali nacisté k židům. Přesně tak, ano. No, takže to jste viděl. Takže jako já z toho mám takový jako pocit, že možná, i když Erdogana nemám ráda, takže má pravdu, že když říkal, kdyby se dávno dalo Palestině území na jejich vlastní stát, tak mohl být klid. Tak jsem chtěla tady toto jako vám říct a slyšet taky váš názor na to, že vlastně se furt používá Palestina, Palestina, ale kde je Palestina, když ju na mapě nenacházím? Tak to je můj dotaz. Já vás oba dva teda ještě jednou zdravím. Děkuju za pořád a budu poslouchat v rádiu názor váš a vašeho hosta, no? Ano, díky, naschledanou. Taky hezký večer, naschle. Jenom krátká je dotaz. On to tenkrát koupil, tento území koupil Rothschild. No, ono, jasně, ono to bylo... Víte, ono to území, to jako... To už se používá někdy od začátku tisíciletí ten pojem, ale problém je v tom, že tady existují dvě základní, tady je rozpor obrovský, protože existuje jakási geografická oblast, to je někde mezi tím Středozemním mořem a Jordánem, kterému se historicky říkalo Palestína. Ale tam nežili nikdy Palestinci jako takový, to bylo vlastně území Beduínů, a putovali tam prostě ty karavany a tak dále. Nebyl to nikdy nějaký systematicky obydlený kraj nebo oblast. Ale vlastně já jsem o tom mluvil, to vzniklo víceméně jako politicky, protože ten základní význam toho pojmu Palestina je politický. Totiž on vznikl ještě v době toho společnosti národů, to znamená ještě před druhou světovou válkou, vznikl britský mandát Palestina. Ono to historicky to zahrnovalo nějak, jako Jordánsko tam byl, Izrael současný, západní břeh Jordánu, Gaza a Jeruzalém, což je jako už samo o sobě drsný, protože Jeruzalém, já už jsem to říkal, patří mezi nejposvátnější oblasti vlastně toho státu Izrael.
No, ale... To je něco podobného, to je stejně srdeční vztah, jako má Srbsko vztah k tomu už dneska zmiňovaným v rámci toho konfliktu, k tomu svému území, které jsme mu sebrali jako Západ. Jo? To znamená k tomu Kosovu, že samozřejmě. Protože to bylo srdce Srbska, Kosovo. Tam Srbsko vznikalo vlastně. Takže, já bych jenom dodal, pane Štefec. Když bych chtěl hovořit o Palestině, dobře, tak já budu mluvit o Jordánsku. Jo? To je taky Palestina historicky, z hlediska politického. To je Jordánsko, za Jordánsko v podstatě, a pásmo Gazy, dejme tomu, to je to, kde dneska je víceméně soustředěná, že jo, ta palestinská populace takzvaná. Ale otázka zní, kdo to jsou Palestinci. My samozřejmě víme, jaký obrovský problémy jsou Sýrie, oni vlastně žijí na těch územích. Šítové suniti. Ne, šítové suniti ne, ale to jsou křesťané, kteří žijí v Sýrii, žijí v Turecku. Tam ta turecká strana práce a jsou to, a teď mě to vypadlo, já říkám, že to je jako postcovidová mlha. Ne, to jsou Kurdové. Kurdové, ano, to je podobný problém jako s Kurdy. Jenže Kurdové jsou národ, skutečně. No, no. Oni, Kurdové podle mě z hlediska historického mají daleko větší nárok mít dneska nějaký ten stát než Palestinci. Ať chcete nebo nechcete, protože Palestinci to je... Já to chápu, tam vlastně docházelo právě k osidlování na základě tlaku Britů, ano. Oni osidlovali jak ty arabská území, tak vysídlovali tam obyvatele konkrétní, tak samozřejmě tam vznikal stát Izrael. A já už jsem to říkal na začátku, tady za těmi obrovskými rozpory, které se táhnou hluboko do počátku minulého století, stojí Britové. Já samozřejmě rozumím tomu, jak se Izraelci nebo Židé chovají k těm Arabům. Tam to je daný, jak už jsem říkal, historicky, protože ti Arabové se s nima taky nějak nepárali. Ona ostatně, ta válka v tom 40. roce vznikla tak, že zautočili Arabové a začali vyvražďovat Židy. Jo? Tak vznikl ten konflikt v tom 40. roce po tom ustavení, nebo v tom 45., 6., 7. roce po ustavení státu Izrael, kdy potom už ten Izrael byl skutečně na totální rozpad a ty naše zbraně tam tomu opravdu pomohly. Takže ty kořeny tohohle konfliktu jsou jinde. Stát Palestina jako takový neexistuje. On existuje jako politický pojem, ale neexistuje právně jako stát, který by byl někde nějak definován historicky předtím. Existuje to, co jsem říkal, britský mandát Palestina. Ten existuje někdy od těch 20. let a zahrnuje daleko větší území, než dneska žijí ti takzvaní Palestinci. A je tedy otázkou, proč těm Palestincům neumožnili ostatní státy, míněn třeba ten Jordán a podobně, Jordánsko, neumožnilo jim tam odejít a žít tam. To je to tež, pane Štefec, jako se Turecko vehementně brání snaze Kurdů, kterých je ale hodně, těch je přes 30 milionů různě po světě. Je přes 30 milionů, když to těch Palestinců je něco, asi 2,5 milionů. Ano. A navíc já jsem, protože já mám rád historii starou, tak Palestina se začalo říkat při výpravách, křížových výpravách prvních, které tam byly na přelomu prvního tisíciletí. A tam se začalo říkat Palestina, protože oni šli do Palestiny a bojovali za Jeruzalém jako křesťanský město křesťanské. To je i pro křesťany velice důležité velice. Když tam byl mír, tak byl Jeruzalém rozdělen na půlku křesťanskou a na půlku judaistickou. Takže... No to je, pozor, to je úplně jinak. Ta historie tady se dneska vykládá velmi zkresleně, protože tady v této oblasti, Palestina, tady vlastně celá ta oblast, těch arabských států, které tam jsou, včetně toho území Izraele, v té době, respektive v 6., 7., 8. století, existovaly velmi rozvinuté
křesťanské komunity. Tam existovaly státy, které, po kterých dneska pes neštěkne a které muslimové totálně zlikvidovali. Částečně vyvraždili, částečně asimilovali. Proč myslíte, že vlastně na přelomu tisíciletí došlo k obrovskému rozvoji arabské vědy nebývalému? No, protože tam měli evropské otroky, samozřejmě. Ti otroci, respektive ti lidé, kteří přestoupili k islámu, aby přežili. Takže, protože Arabové sami o sobě žádnou vědu nikdy nerozvíjeli. No. To, tím je nesnižují. Oni jsou trošičku jinak nastavení. Nejsou to nějací velcí vědátoři, oni byli vždycky obchodníci, protože Arabové totálně ovládali trh s otroky po celý středověk, až do novověku prakticky. Protože oni prodávali ty otroky, včetně těch otroků, do těch Spojených států. Jo. Z těch afrických zemí je vykupovali a chytali, pracovali tam pro ně vlastně ti místní králové a tak dále. To se taky příliš neřeší. A ani se neřeší to, že vlastně křížové výpravy byly takovým dozvukem pozdě vypravených výprav, kdy tato křesťanská království volala o pomoc. Ano. Ale evropští křesťané tam poslali svoje armády pozdě, kdy už to bylo totálně zlikvidované a všechno bylo nad vládou muslimů. No. To království se jmenovalo Akkon. Takhle to tam fungovalo v té době. Říkám, to křesťanské království se jmenovalo Akkon. Bylo jich víc, tam bylo jich asi 4 nebo 5 křesťanských království. Ano, bylo jich tam víc, ale tohle ten Akkon byl hlavní město, jako hlavní, nejdůležitější. Jo, a když tam potom ty muslimové je tam dobili, tak tam začali ty křesťaní tady především z Evropy dělat ty křížové výpravy. A kromě, myslím, že druhé křížové výpravy, kdy dobili Jeruzalém, tak všechny ostatní, a bylo jich 6 těch výprav, tak všechny ostatní skončili špatně, včetně výpravy, kterou vedl Lví srdce, Richard II. Richard I. Samozřejmě logicky, že už tam nebyli oporu. Kdyby byli vyrazili dřív, tak tam měli logistickou oporu, že ta království existovala, fungovala. A oni tam už dorazili, vlastně my jsme tam dorazili pozdě a já, mně připadá směšný, když se dneska existují snahy se omlouvat muslimům za křižácké výpravy, ale to byla snaha pomoct těm královstvím, které byly totálně zlikvidovány, ty lidi byli vyvražděni a nebo byli prostě šli do otroctví a nebo museli se stát muslimy povinně. A tam ty kultury totálně zanikly, rozvinuly. Ano, zanikly, takže totálně zanikly. Ono, pane Štěpec, je to obrovská strážka mezi muslimy a ostatním světem. I většin... Já jako netvrdím, že to je jako nijak na ně neplivu, je to čistě náš problém, jak se na to podíváme, ale pokud budou žít ve svých zemích, ať si tam žijou po svém, my jim v tom bránit nebudeme. Jo? Teda rozhodně já ne. Ale ať netahají svoji kulturu k nám, protože tady to kořeny nemá. A my se musíme tomu bránit, protože jinak dopadneme fakt špatně. Ono taky, když to vemete, tak většina, nebo velká část území Turecka se dřív jmenovala Anatolie, a bylo to čistě křesťanské území. Bylo to křesťanské území. A dneska a podívejte se, jak ano, přesně stejně tak. Jako dopadly dneska křesťané v těch muslimských zemích. Ano, ano. Pálí se kostry, jsou vyvražďováni a podobně. Naprosto otevřeně, takhle to je. Tady se měl to dotaz. To není nějaká pomluva, takhle to funguje. Pane Štefec, poslední dotaz. Ptá se mě posluchač teďka, jestli nám nehrozí další vlna migrace právě z tohohle toho středního východu, tedy těch Palestinců. Aspoň lidí, oni jsou tam, byli Berbeři a byli tam Beduíni, ale ono to je taková směska, říkají si Palestinci, ale jestli nám to nehrozí, tady Evropě, no, myslím. Víte co, tak tato migrace do Evropy, to by bylo už, jak říkal můj dědeček, jak když plivne na Macháčku v palouk. Hmm. Protože v současné době, a my o tom vůbec nemluvíme, to je ten důvod, proč Němci chtěli zavřít původně hranice, teď jenom zavedli ty příhraniční kontroly daleko tvrdší a tak dále, ale ono k tomu zavření těch hranic stejně dojde. Proč se Slováci brání, chtějí, říkali taky, že zavřou hranice dokonce i k nám. Je to jasně daný tím, že narůstá prakticky nelineárně, já bych řekl, že to je téměř kvadraticky, narůstá
obecně migrace, muslimská migrace do Evropy. Ze středního východu, respektive z celého Blízkého východu, z Afriky a tak dále. Z Asie, hodně z Pakistánu. Já mluvím o tom středním východu, že jo, tam, Blízkém východu. Takže tohle to narůstá neskutečně, obrovsky. Zachytává se stále víc těch uprchlíků, který sem pronikají. Píše se o tom, že jsou stále agresivnější převaděči. Už se střílelo dokonce. Ano. No dokonce už i u nás. A ticho po pěšině. Nic se neděje. Pohodička. Jsme všichni free a happy. Pověsí se tamhle Putin v pytli na ministerstvo vnitra. Ale aby se někdo staral o bezpečnost nás lidí tady. Seberou se důchody, pošlou se na Ukrajinu. Sebere se školám, pošle se na Ukrajinu. Sebere se tamhle, seberou se zbraně, pošlou se na Ukrajinu. A kde jsme my? Malí český lidi. Ano, přesně tak. Tady nám právě psal Honza Stýna nad Vltavou, že byli na výletě na Šumavě v Trojmezí, česká, německá, rakouská, a u Němců, Rakušanů na všech přechodech snížená rychlost na 10 km a hlídky ozbrojené. Stačilo nahodit jističe, pustit topení a mají zázemí, jo, v těch budovách. Viděli jsme i odstavenou dodávku plnou migrantů a u nás na čáře nikde ani noha, budovy buď zříceniny, anebo předělané na zubní ordinace. My nejsme schopni ochránit ani velké hraniční přechody, natožpak zelenou hranici. Jak toto napravit? Armáda i policie, podstav, být nějaký konflikt, tak jsme v háji. Zdraví Honza Stýna nad Vltavou. Takže přesně dává zapravdu tomu, co jste říkal, pane Štefet. A potom to je. A potom to je, jak říkám. Na nás všichni šlo. Včetně bohužel našich politiků, našich ministerstv. Všichni se starají jenom o to, jak by vydělali co nejvíc prachu a nám řeknou, vemte si dva svetry. Ano, ano. A nebo tři zaměstnání. Jo, je to tak. Tři zaměstnání a dva svetry. Přesně. Pane Štefec, díky, že jste si na nás udělal čas. Uteklo to jako voda. Já skončím trochu optimisticky, jako obvykle. Ano. Stát vzniká z chaosu, proto věřte a vězte, že po válce bude líp. Pokud ji přežijeme, tak ano. Tak asi. Já vím, že to nebylo moc optimisticky, ale ta doba optimistická není a je nejvyšší čas sundat si růžové brýle. Bohužel je to tak. Takže díky moc a já se zase za nějaký čas, pokud by se dělo něco nového, ozvu, pane Štefec, ano? Dobře. Mějte se moc hezky. Hezký večer vám i všem posluchačům. Taky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní skvělý povídání s panem Števcem. Já se s vámi taky ze studia Beta loučím a předávám studio dalšímu vysílateli. No a zítra, namísto dneska, zítra budeme mít pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, kde se budeme bavit o všem, co by nás mělo zajímat. Ode mne je to taky všechno. Přeji krásnou, dobrou noc.